To je kočka. Ne. Štěpín, nerozbij mi to tam. Jo. Ale to je asi ta puma. Jaká puma? A nebo dáme pohádka. Cože to? Tady je jedna černá a tady je hnědá. Ale pojď se, jak je to velké. No to je velký, no. Lukáš. No tak to ještě přiblíž. Máme zvíře. A jo, co to tam je za... Já to vidím. Máme. Já to vidím. Koukej, Lucí. To jsou pumový mláďata. Tam je má taťka, vidíš? A jo. To jsou mláďata pumy. A jo. Co ti nepřiblíží? To je puma. Co to má tlustý ocas? To fakt jako... A je tam byla.